Zdravím, dámy a pánové, vítám vás pan Solnička 1.2 u nového videa. Dneska tady máme hru Slendita Beast 3 Multiplayer a jsem tady Stefu. Ahoj. A dneska tady budeme hrát Slendita Beast 3 Multiplayer, protože proč ne? A já to nebudu dále okecat, se na to můžeme rovnou vrhnout. Takže vlastně, o co v této hře jde? Tato hra je prakticky Slenderman, ale vole, místo Slendermana tě tady nahání kamotinky vinky. Na se budeme točit. Tak. Ty vole, jste on! Už tam není? Jsme se dohráli. A pokud ani neznáš Slendermana, tak už seš, kámo, trošku jako... Buď to žiješ, vole, pod kamenem obecným, anebo, vole, nevím. Bojíš se? Jo, bojím, protože ho vidím. A, tady on! Tamhle je oběšená po. Tady můžete vidět po. Taká rostomilá je. Hej, on je úplně stupiní, ale, vole. On jde, vole... Podívej, kamaráda jsem ti přived. Ti jde f***ale. Vždycky jdeš. Co? Je! To je byla holka z Yandere simulátoru bez tagule. Dáme tuhle. Ta je pár taková sympatická. 2000 years later. Pane bože, to je on. A on má nějakou divnou ruku. Asi moc honil. Co to je? Nevím. Ok. Haló! No, co je tohle zase pro boha? Aha, já jsem dokonce na to dobrý, no. No, proč je to svůj tady byl? Kekel. Tak běží, ale. Hej, ale uf. Kam já nevím, jako, ale co mu je, ale... No, běží hrozně rychle, teda vtipně. Postiženě totálně, ale. Takže přímo stoupnul vedle mě. On je černý prostě. Co je? On je černý. Tady je. Čau. On je takhle, aha. Takže to by mohlo být pro toto video všecko. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, že jo, klasika. A kdybyste chtěli další díly ze Slendita Beast, tak třeba dejte vědět, no a já se s vámi pro dnešek loučím a zatím zdar.